Ahoj kačeři, já vás vítám u nového videa. Nedávno jsem na našem blogu www.zašipkou.xyz udělal takový menší kvíz v době, kdy jsme byli doma, tak abyste se nenudili. A teď bych ten kvíz chtěl probrat, protože spoustě lidí to přišlo jednoduchý, spoustě lidem to přišlo těžký, nebo některým, a velký části, nebo části, ne, teda velký, to přišlo zavádějící. Takže já bych teďko s váma ty odpovědi a otázky projel, tak abyste se třeba z toho i mohli poučit, abyste si z toho něco odnesli, proč třeba některé otázky měly takové odpovědi, jaký měly. Ten, kdo ten kvíz nedělal, tak dole pod videem najdete adresu, na kterou můžete kliknout, takže než se na to video podíváte, můžete si ten kvíz zkusit udělat. A my se teďko podíváme na ten obsah tak, jak byl správně vyhodnocený. Takže 510 lidí do dnešního dne ho udělalo, což je 28.5.2020. Já jsem strašně moc rád. Je vidět, že vás to zajímá, že jste si chtěli ověřit svoje znalosti, a teď se pojďme na to podívat. Tady víte, že většina lidí odpověděla, měla víc, maximum byl 24 správných odpovědí, takže velká většina měla na těch 20 odpovědí správně, což je super. Jedna tady byla otázka, u které byly často nesprávně zodpovědní otázky, byla otázka při citu Eventech se smí. K tomu dorazíme. Vysvětlím tam, proč ty odpovědi byly takové, jaký byly, jak to mělo být správně. Tak, geocaching vznikl v roce 2000. Jasně, většina správně, není co rozebírat. Geocaching vznikl v USA. Pak tam byl trošku chyták, no to souviselo s tou otázkou předtím. Sídlo společnosti Geocaching se nachází ve městě, nachází se v Seattlu. Takže taky jednoznačně většina lidí odpověděla správně. Hodně tady, trošku víc tady byl New York, jasný, rozumím, Vancouver, Paříž, asi kdo odpovídal Francii, dal i Paříž, nevím, možná to bylo ze srandy, těžko říct. Každopádně Seattle. Tradiční kysy jsou na mapě vyznačeny, byly tam obrázky, byl tam obrázek misterky, byl tam obrázek pultiny a tradičky, takže tradičky jsou zelenou barvou, většina jednoznačně správně zase. Fyzické schránky oceánu navzájem musí být nejméně 161 metrů, většina správně. Chápu, že někdo dal 42 metrů, to číslo 42 tak jako svádí, že jo? To je asi část lidí ví, co znamená číslo 42, ale ne, je to 161 metrů. Kdybychom měli 42 metrů od sebe, tak to bychom tady měli sakra překěžkováno. Ono už takhle je to v některých místech jako dost blízko sebe, řekl bych, v některých městech nebo power traily a podobné věci, 161, no by si to klidně zasloužil 500. Tak, beta tester. Beta tester je člověk, který tu cache otestuje ještě předtím, než ji vlastně vy vypustíte do oběhu, než ji aktivujete. 500 správných odpovědí, 98%. Těch beta testerů můžete mít i víc, může to být vaši třeba jeden, dva, tři nejlepší kamarádi, kterým dáte listing a oni si to zkusí vyluštit a zkusí i fyzicky najít. Řeknou vám, jak jim to šlo, jestli tam nemáte nějaký problém, jestli tam něco není zavádějící, jestli něco nepřivedlo jinam, jestli něco není myšlen jinak, než jste to vlastně mysleli vy. Je to takový druhý pohled na věc a oni vám ji otestují, jestli ta cache je vůbec odlovitelná. Nemusí to být jenom u misterek, u multin, může to být i u tradiče, kde je třeba se třeba potápět, slaňovat a podobně. Tak, na obrázku výše je upozornění. Tam byla ikona s duchem pro virtuálky, takže je to ta odpověď na místo, kde se nacházejí virtuální cache. Udělal jsem to trošku jako srandu, takže tady upozornění na výskyt duchů. Věřím tomu, že ten, kdo tady odpovídal, ty dva, kteří odpovídali, že to upozorňuje na výskyt duchů, tak si taky dělali srandu dobře. Takže 501 lidí, zase 98% správně upozorňuje to na virtuální cache. Tak, druhá část toho kvízu. Cache mohu zaužit, až když odlovím. Neexistuje žádný limit. Nemusíte odlovit 100, 200, 1000 cache. Doporučuji to ale udělat, abyste získali nějaké zkušenosti s tím, jak ty cache vypadají, kde jsou umístěný, jak se dělají ty listingy, abyste se dokázali vžít do toho člověka, který ty cache půjde lovit. Tak, abyste to někam neplácli a
potom vám nechodili takový ty listingy, jako stojí to za prd a podobně. Takže je dobrý, a nebo abyste se vyhli případně tomu, že takéž bude archivovaná nebo zrušena. Takže doporučuji určitě nejdřív odlovit. Zabýváme se tím i v našem seriálu na blogu. Máme to i na YouTube, takový seriál pro geocachingový začátečníky, takže doporučuji se podívat a třeba tam najdete nějaký i bonus pro sebe, z čeho byste se mohli poučit. Tak, nejstarší česká cache se jmenuje Text Czech, většina dobře, spousta lidí to nevěděla, není to nic, co by bylo jako důležitý, ale je to taková zajímavost, takže teď už to asi víte, jak se jmenuje. Je to prostě zajímavost. Tak, event je plánové setkání kačerů, ano, je to setkání kačerů, revírník nebo slangový revírník. To je ta otázka, u který mi někteří říkali, že je zavádějící, tam byla možnost odpovědět jakoby víc odpovědí, mohli jste je zaškrtnout víc. Aktivuje cache, tak to je jasné, revírník je aktivuje, archivuje cache. Archivovat cache můžete vy, sami za sebe, když si ji chcete archivovat tu svoji vlastní, nicméně revírník skutečně archivuje cache, pokud třeba porušují pravidla, nebo jsou už zničen. Takže opravdu proto tady je i odpověď archivuje cache. A dohlíží na pravidla, tak je jasný. Takže když jste zaškrtli všechny ty tři, měli jste to správně, protože sice archivovat cache nemusí, můžete i vy, ale patří to i do jeho kompetencí, takže aktivuje, archivuje, dohlíží na pravidla. Revírník za svoji práci každý měsíc dostává. Nedostává vůbec nic. No, vidím, že tady pár lidí si mysleli nějaký tisíci koruny. Ne, nedostává nic. I proto bychom je neměli zbytečně zatěžovat. Měli bychom to brát tak, že co řekne revírník je svatý, to znamená, měli bychom se přizpůsobit my jemu. Pokud on nám něco doporučí a něco nám řekne, že máme udělat jinak, tak se s ním rozhodně nehádat a zkusit to vyřešit na naší straně. Tak, protože ten člověk to dělá zdarma, dělá to pro nás všechny. A s největší pravděpodobností má pravdu. Takže, jak se říká vždycky, že existují jenom dvě pravidla, že maminka má vždycky pravdu a to druhý pravidlo, když nemá pravdu, platí pravidlo číslo jedna, tak to platí tady. Ne, já myslím, že revírníci, to byla taková sranda, revírníci ty pravidla mají opravdu najetý, můžete se na ně dost často prostě obrátit, když nevíte, jsou moc ochotní, obzvlášť ten jeden, který je v našem kraji, s kterým dost často komunikujeme, super, určitě jsou takový i ty ostatní v těch zbylejch krajích. Takže se na ně směle můžete obrátit s nějakým dotazem a já jsem strašně děkuju, že jsou takhle super, i my, že máme takhle super revírníka tady u nás a věřím tomu, že takový jsou jakoby všichni, takže je moc nezatěžujte a moc je neštvěte a snažte se jim víc vstříc, protože to dělají pro nás. Tak, přeci to eventech se smí. A další věc, u kterými několik lidí řeklo, že byla zavádějící. Při těchto eventech se smí sbírat odpadky, určitě, tam byla zase možnost více odpovědí, bylo možné zaškrtnout všechny čtyři, zachraňovat památky, tvořit naučné stezky, anebo vše dobré, co pomůže přírodě a lidem. Tak, několik lidí, tohle je jasně pravda, když jste to zaškrtli, neudělali jste chybu. A spousta lidí mi řekla, my jsme zaškrtli jenom tady to jedno, protože to obsahuje všechny ty tři nad tím. To jo. To je pravda. Bohužel ten kvíz se nedá jakoby postavit tak, že by tak jak to mysleli, že tohle to obsahuje všechno to nad tím. Ale je to postavené tím způsobem, že když je všechno pravda, zaškrtnete všechno. Jo, nebudete zaškrtávat jednu věc, že obsahuje ty otázky nad tím. Tohle je pravda, zaškrtnu. Tohle je pravda, zaškrtnu. Tohle je pravda, zaškrtnu. Tohle je pravda, zaškrtnu. Jo. Nemůžete ty kvízy brát tak, že tohle obsahuje všechno, nad tím tak zaškrtnu jenom tohle. Tím jste automaticky jakoby se vyřadili z toho, aby ta odpověď byla celá správná. To bylo to často nesprávně zodpovězená otázka, to bylo tam na začátku, to bylo uvedené. Takže zaškrtnout všechny ty čtyři, to bylo jediný možný správný řešení. Tak, další otázka, návštěvu na eventu logujeme jako. Další zavádějící otázka, na kterou jsem dostal množství poznatků a komentářů. Jediné dvě správné možné odpovědi jsou zúčastním se, což logujeme před eventem, a zúčastnil jsem se, což loguji po eventu.
Spousta lidí namítala, že může napsat nezúčastním se. Dobrá, to můžete, ale v tom případě je to jako poznámka, write note, a není to, co byste tam měli vylogovat před tím eventem nebo po eventu. Jo, můžete tam tu poznámku napsat, ale pokud na ten event přijdete, je to návštěvu na eventu, logujete jakože před eventem, že se zúčastníte, a po eventu zúčastnil jsem se. Jo, to automaticky vyřazuje tohle. A tady ještě bylo zúčastnil jsem se, což byste jako mohli zalogovat, a stálo to za starou bačkou. To už dobře, to můžete napsat, ale už to zase píšete jako svůj text k tomu logu. Takže dva logy, které jsou tam fyzicky možné zadat, jsou zúčastním se, že přijdete, nebo zúčastnil jsem se, což logujete po eventu. Neexistuje, že by tyhle ty dvě, pokud na tu návštěvu přijdete, anebo jste tam byli, jsou tyhle ty dvě možnosti správně. Proč to tak je, byste měli na začátku říct tomu pořadateli, že přijdete, když třeba je to event pro 20 lidí, tak aby věděl, že má připravit 20 židlí a 40 řízků, jo, že mu jich nepřijde jenom 10 těch lidí. No a tady už potom samozřejmě logujete, jo, tak se mi to líbilo, byl jsem tam, nebo se mi to nelíbilo, ale byli jste tam. Tak doufám, že jsem to vysvětlil celkem jasně, kdyby ne, tak ještě můžeme o tom diskutovat pod tím videem, samozřejmě klidně napište, nebo potom na Facebooku, na naší facebookové stránce. Tak, další otázka. Giga Event je event s účastí nad. Tady se musím omluvit, já jsem to zvoral, sypu si popel na hlavu, mažu si tam máslo, byl jsem upozorněn revírníkem, že je to už pár let od 3000 kačerů. Spousta lidí, takže se dá říct, že jste vlastně všichni odpověděli špatně, včetně mě. Takže tuhle tu otázku jsme měli blbě úplně všichni, respektive odpověď, nebo to možná někdo věděl a dal tam to nejbližší číslo, což bylo těch 5000. Ono to tak skutečně v minulosti bylo, nicméně je to už pár let 3000. Takže tímto se omlouvám a příště se polepším a tak. Takže vlastně 23 odpovědí, tady ta otázka, teď jsem se v tom zamotal, prostě tak trošku se mi zvojtila. Já jsem to potom už nechtěl měnit, ono se to dá v průběhu té otázky změnit na 3000, ale už by ty výsledky byly trošku zkreslené, protože těch odpovědí už tam bylo třeba 400, abych to strašně zkreslil potom ty procenta, takže jsem to neměnil, nechal jsem to na 5000, omlouvám se, příště se polepším, trošku se červenám tady u toho teďko. Tak, CVG je to předmět určený k výměně, zase o tom máme jedno videjko pro geocachingový začátečníky u nás na profilu, můžete se podívat, co jsou to putovní předměty, je tam i o CVGčkách. Tak, TB znamená travel bug, jednoznačně většina správných odpovědí, mudlo karta je kartička už na cache, která informuje náhodného nálezce. Taky spousta správných odpovědí. Tady bylo 6,7% 34, že to je kartička s výčtem pravidel. Pro boha, kdo by to v té cache čet, jo. Těch pravidel jsou mraky a to by nikdo nečet, to je strašný. Je to kartička pro náhodnou nálezce, aby třeba věděl, že to je cache, že to nemá vyhazovat do odpadků, případně nějaký kontakt na vás, aby věděl, kdo tu cache založil a kam se třeba obrátit, když tam vadí ta cache. Tak, do cache se nesmí vkládat. To byla ta otázka, kde jsem teda potom přistoupil k nějaký změně, protože tady byla jedna zavádějící otázka, kondomy, dámské potřeby a jiný fakt vtipný věci. To fakt vtipný věci mělo být možná v uvozovkách, jo. Že takový ty srandičky, co někomu přijdou vtipný, tak by tam být neměly, jakože už jsem slyšel jako pár nápadů, jakože tam dáme v pytlíčku marihuanu a podobný jako nesmysly, jo. Jakože to bude vtipný, až to někdo najde, jo, tak bude hrozně rád, jo. Není to vtipný, jo. Nepatří to tam prostě. Jo, nepatří tam sušenky a bonbony. Bude o tom jedno z videí, který připravuju, vlastně o tom, co do těch kyší nepatří. Dokonce už o tom jedno video mám, takový kreslený, je úplně super. Najdete ho taky na YouTubeku od našeho blogu. Takže a bude ještě jedno s konkrétníma příkladama. Takže nepatří tam, zase tam bylo víc možností, nepatří tam sušenky a bombony, kondomy a dámské hygienické potřeby. Někteří lidi říkali, no jo, to v žádných pravidlech není, jo, kondomy, to tam není jmenovaný. Ježíš pro boha, musí být vždycky všude všechno vyjmenované dopodrobna.
jo, že to tam nemá být, nemá tam být, jo, má tam být milion věcí, má tam být výčet všech věcí, které tam nepatří. Že logicky mi asi dojde, že když tu keš nachází děti, tak tam nestrčím vložky, tampony, kondomy, pro boha fakt ne, jako sušenky a bonbony, taky ne, kvůli zvěři, cigarety a alkohol, skleněné ozdoby a baterie. Tyhle všechny čtyři odpovědi byly správně, měli jste zaškrtnout všechny čtyři. Jo, trošku toho přemýšlet, jo. Někdo mi říká, to tam v pravidlech přesně do detailu není. Jo, jsou tam věci, které nemají někomu ublížit. Jo, je jich samozřejmě mnohem víc, jo. Zubní pastu. Jo, těch věcí jsou mraky, co by někomu mohli ublížit a je o tom nad tím přemýšlet. Kondom není vtipný, a že tam stačí jeden tampon, taky to není vtipný, jo. I když vám to jako přijde, že to je hrozná sranda. Jo, takže asi tak cigára, tam stačí, že to bude sranda, že jo. Dám cigáru a zapík, jo, to se jako pobaví, že jo, až to najdou. Jo, jo. Tak úplně stejná sranda je to, když tam najdete v keši třeba hovno, že jo, který tam někdo stačil, to je taky obrovská sranda. To asi na stejný úrovni. Jo. Takže trošku toho přemýšlet. Takže když ten výčet jakoby v těch pravidlech není, tak trošku se zamyslet nad tím, jestli to je vůbec jako vhodný, nebo jestli to někomu nemůže ublížit. Tak a třetí část potom byla trošku speciální. TBčka a geocoiny, neboli putovní předměty, byste měli logovat. Ne, tak to je možný. Nečekat s tím, co nejdřív, co to jde. Jste v horách, nemáte signál, logujete za pět dní, když přijete do vsi. Jo, kde ten signál je. Ne, tak to je možný. Tak pokud máte u sebe putovní předmět, měli byste ho poslat dále ideálně nejpozději. Za 14 dní. Pravidla říká jasně, nejpozději za 14 dní. Jo, dobrý, zlomili jste si nohu, nemůžete nikam, nikdo za váma. Napíšete to třeba do listingu toho předmětu. Zlomil jsem si nohu, budu teď o 3 týdny doma, tak to budu moct poslat. Takže aspoň ať jako upozorníte toho majitele, že jako se teď nic dít nebude. Než si k sobě vezmu putovní předmět, měl bych se podívat. Tak, spousta lidí mi říkala taky, jako, že to je zavádějící otázka. Jestli se mi líbí, dobrý, tak když si ho berete, tak se vám asi líbí, že jo? Nebo jako nějakou hnusobu si brát nebudete, dobrý, necháte ji tam, nevím, jo? Jestli má na sobě čitelné číslo, jo? Spousta lidí mi říkala, na to se přeci podívám, jasně. Ale tady máme, jaký má úkol. Jak bych to řekl? Jediná správná odpověď bylo, že se podíváte, jaký má úkol. Protože, když se podíváte na to, jaký má úkol, tak je přeci automaticky jasný, že to číslo je čitelný, protože jinak byste se na ten putovní předmět podívat nemohli. To je jedna věc. A druhá věc je, to je jediná důležitá věc, na kterou vy se máte podívat. Protože může se stát, vy pošlete putovní předmět z Prahy, a teď mluvím z vlastní zkušenosti, nebo z Plzně, on vám doputuje do Alp, a má třeba úkol, že se má podívat do Říma. No a je v těch Alpách 2 týdny, pak ho někdo čapne, kdo se nepodíval, jaký má úkol, a odveze vám ho zpátky do Plzně a ten předmět už rok putuje po České republice. No, protože nikdo se nekouká na ten úkol, koukají se na ten úkol, až když to logujou a pak je. Jo? Takže jediný důležitý je, jaký má úkol. Když pojedete do Tibetu, tam bude TBčko, který má být v Tibetu, a vy ho čapnete a odvezete ho zase zpátky do Evropy, tak ten majitel asi nebude rád, když si druhý den pro něj chtěl jít, protože bydlí dole pod kopcem a říkal si, já si ho zítra vyzvednu, protože mi ho sem konečně po 10 letech přivezli nazpátek. Jo, takže jediný, na co vy se máte podívat, jaký má úkol, a z toho automaticky vyplývá, že má čitelné číslo. Jo, já myslím, že to je dost jakoby logický. CVG vznikly v České republice, spousta správných odpovědí, pro mě možná překvapení, vznikly v Plzni. No a ta poslední otázka je zároveň k tomu. Udělali to dva lidi, Poník a Jepo Ageo. Dva takový skvělý chlapy vymysleli tuhle tu skvělou věc, která je dneska po celém světě. Máme taky o tom článek na blogu, můžete si ho přečíst, je to hodně zajímavý. Dneska obrovská záležitost sběratelská. Tak já moc děkuju, že jste to dokoukali až sem. Probrali jsme si všechny ty otázky, tak jak tam byly položený. Pokud by snad něco nebylo jasné, nebo jste se chtěli na něco zeptat, tak ty otázky znovu se mu to může povolit na Facebooku nebo přímo pod tím YouTube videem. Nechám to na vás. Já jsem strašně moc rád, že jste to dokoukali až sem. Budu moc rád, když se budete dívat na nějaký další naše díly, třeba pro ty geocachingový začátečníky, na ten náš seriál, co máme na YouTubeku. Odkazy jsou i na blogu. Najdete nás na www.zašipkou.xyz.
a jsme kompletně bez reklam, protože nás pár lidí, kteří to děláme a děláme to zdarmo a děláme to rádi a jsme rádi, že můžeme takhle někomu jako přinést informace nebo ho informovat o nějakých nových zajímavých věcech, které jsou s geocachingem spojený. Takže díky, že jste se na tohle video koukali. Lovu zdar, Tomíček. Ahoj.